Při milování nic necítím. To je další věta a spolu s ní trápení, se kterým za mnou přicházíte. U té necitlivosti je to náročné, protože když necítím, tak vlastně nevím kudy. Kdybych věděla, tohle je nepříjemné, tak vím, že tohle ne, tohle je příjemné, tak vím, že tohle ano. Ale když necítím, tak opravdu nevím. A často tahle necitlivost trvá i několik let a vy si nevíte rady. Proto bych chtěla vám teď říct, co vlastně necitlivost je, jak vzniká a na co se potřebujete zaměřit v těch vnějších podmínkách, aby jste z ní mohli vyplout ven a začít pomalinku a jemně něco vnímat a cítit a se svým tělem být v kontaktu a postavit se nějakým způsobem za ním. Takže zpět té necitlivosti. Ženy některé popisují, že dokonce na milování ani nemají chuť, nemají vůbec s tím spojené žádné příjemné zážitky, neví moc, k čemu to je a nejsou prostě s tím vůbec v kontaktu. Tohle je takový jako extrém, ale co je mnohem častější je, že mazlení, objímání, hlazení, líbání, to všechno je úžasné. Vnímáte, jak je to super, ale v momentě, kdy přijde na věc, tak se nějakým způsobem zasekneme. A nedokážeme pokračovat a nevíme proč. Nebo v tom pokračujeme, ale už je to takové nemastné, neslané a moc nám to nepřináší. Často tady s tímhletím máme spojené pocity viny. Rádi bychom si milování s partnerem užívali. I pro nás, i pro něj. A když to nejde, tak si myslíme, že je s naším tělem něco špatné. Že je nějak nefunkční. Co je ale zajímavé, je, že podle nějakých vědeckých výzkumů, které úplně si nepamatuju přesná čísla, ale podle těch výzkumů přišli na to, že ženské tělo má mnohonásobně více nervových zakončení na povrchu kůže, možná až 3x více než mužské. A díky tomu má obrovskou schopnost cítit a vnímat a obrovskou schopnost citlivosti. A já se teď ptám, jak je možné, že naše tělo, které je takhle vybavené, má 10 000 nervových zakončení k tomu, aby cítilo všude. Jak je možné, že necítí? To není, že je s náma něco špatné, protože my to tělo máme takhle vybavené a ono má potenciál cítit. Co se tedy děje, že cítit přestane? A tohle je otázka, kterou bych chtěla, aby jsme si kladli. Co se teď děje, že já přestávám vnímat a cítit? A co potřebuju, aby se stalo, abych zase pomalinku začala otvírat ty kadýlka a začala zase vnímat a cítit. A mohla bych tady k tomu vzít takové malé přirovnání z přírody. Když potkáme někde ježka a vylekáme ho, tak on přirozeně se schoulí, stočí do klubíčka a v tu chvíli je opravdu smotané klubíčko, ven koukají ty pichlavé štětinky a prostě dělá, že tady není. A co se musí dít, aby tady tenhle ten ježiček se začal pomalinku rozvíjet, aby vlastně začal povolovat ty štětinky, ty jehličky a aby vlastně vystrčil čumáček a začalo ho zajímat to, co se děje venku. Je to to, že na něho budu mluvit, že do něho budu šťouchat, že s ním budu věci řešit, budu s ním pořád něco dělat. Co toho ježka donutí, v uvozovkách donutí, že vykoukne? Musíme být takhle potichu. A musíme být hodně kdyby jemní. Jenom čekat. Nic po něm nechtít. A čekat. A když ten ježiček zjistí, že začíná být
všude kolem klid a bezpečno, tak se začne pomalinku rozvíjet. A když vykoukne čumáček a vy zase na ten čumáček ťuknete, tak co zase udělá? Zase se smotá. A stejně tak je to vlastně s necitlivostí. Protože v momentě, kdy moje tělo přestane cítit, tak já se vlastně jako kdyby stáhnu do sebe. Ten můj nervový systém udělá to, že vlastně mě nějakým způsobem zapouzdří. A ať už mě jako celou, některé ženy popisují, že třeba vnímají, že se necítí, že vystoupili z těla, že jsou jako pozorovatel zvenku. A tím pádem jako nemáme přístup k tomu tělu, prostě nějakým způsobem nás to uzavře a my se k těm pocitům nemůžeme dostat. A nebo je právě ta necitlivost jenom v určitých částech těla. A co se musí stát, aby se tam byla chuť znovu rozvinout. A to je opravdu ten pocit klidu a bezpečí. A když půjdu vyloženě do praktické části, tak to, že jsem necitlivá, je vždycky spojené s tím, že něčeho předtím bylo příliš. A protože my nejsme zvyklí si svého těla moc všímat a už vůbec nejsme zvyklí v naší na výkon zaměřené západní společnosti si všímat, jestli na nás není už ničeho moc. Máme hodně takový jako snažím se, vydržím, to zvládnu, tak nemáme vytříbené smysly na to, že tady už začíná být něčeho moc, já si potřebuji dát chvíli pauzu, abych mohla pokračovat. A přehlížíme tady tohleto příliš. No a když ho přehlížíme a ono se pořád děje a pořád děje, je to jako kdybyste připojovali do své elektrické sítě další a další a další spotřebič. No a když ta síť je přetížená, tak se stane to, že se vyhodí pojistky. A najednou to vlastně přestane všechno fungovat. A takže je něčeho příliš. A čeho vlastně může být příliš? Velmi často jsme příliš rychlé. Myslíme si, že naše ženské tělo je schopné se vzrušit během pár minut. Myslíme si to hlavně proto, že to vidíme ve všech těch různých romantických filmech, kde se dva začnou líbat a za pět minut už jsou ve vášnivém obětí, ale takhle naše tělo nefunguje. Naše ženské tělo potřebuje obrovské množství času. A když to urychlujeme, když po sobě chceme, jako aby už něco bylo, tak si tím podřezáváme větev sami pod sebou. Takže jo, může to být tak, že já potřebuju, aby mě můj partner hodin hladil. A možná to může být i tak, že potřebuju, aby mě můj partner hladil 5 minut a pak jsme si na chvilinku dali pauzu a jenom se objímali, abych já mohla to, co se dělo, nějakým způsobem strávit a vnímat. Až zase budu chtít, jo, teď mě zase hlaď. A jít vlastně potom, jo, teď tohleto chci. Teď chci, aby tohleto se dělo. A ne, že teď se něco děje, tak já to vnímám a vnímám a vnímám a uvidím, co z toho bude. Takže jsme příliš rychlé. S tím, co jsem teď i řekla, jakože vnímám a vnímám, co se všechno děje, souvisí i to, že těch stimulů je někdy opravdu hodně. Mě obrovsky pomohlo, když jsem přimilování začala zastavovat. A nejenom přimilování, ale přimazlení. Zastavovat ve smyslu, já si teď potřebuji dát pauzu. Vnímala jsem, že to moje tělo už začíná být jako plné těch dojmů a že to potřebuji nějakým způsobem strávit. A když tady tohleto neudělám, když si tady tohleto pauzu nedám, tak opravdu se vyhodí ty pojistky a já na chvíli přestávám cítit. A když přestávám cítit, tak v tu chvíli už to není o tom, že už si nemyslím, že já jsem špatný, ale a že se mnou je něco nepořádku a jsem necitlivá a měla bych hento a tamto. Ale
už opravdu beru necitlivost a tady tohoto vypnutí jako zprávu. Aha, pozor, něčeho tady bylo moc, dej si teď chvilku pauzu a nech to strávit. A obrovsky mě tady tohoto pomohlo, takže pokud máte problémy s necitlivostí, zkuste se začít dívat na to, aha, teďkom se něco dělo, co se vlastně dělo, čeho bylo moc. Možná i těch krásných doteků bylo moc, protože já jsem neměla čas je opravdu nechat doznít a strávit a dát si opravdu dost času. A někdy může pomoct i to, že přestaneme řešit ten cíl, to, že bychom měli být zrušené, ale opravdu jdeme přesně krok za krokem. Takže závěrem bych ti asi chtěla říct, že pokud nic necítíš, anebo jenom některé části svého těla necítíš, nemusí to znamenat, že jsi frigidní. Naopak, to může znamenat, že jsi opravdu velmi, velmi citlivá a potřebuješ mnohonásobně zpomalit a mít prostor na to vnímat a cítit a nechat toho to mládě, to zvířátko, které se zapouzdřilo pomalinku a jemně rozvinout a potřebuješ možná mnohonásobně více klidu a bezpečných obětí a zase.